very, very. To je pak na upgrade pěkný. Díky tomu můžeme tady vesele dál. OK. Ty alfové temní nás musí úplně milovat. Half-Gufa? It's not just in pain. Trying to sing. It's the song of the sands. They don't normally sing like this underground. Is that what's causing the storm? Aye. Judging by all this hive matter weighing it down, it's been trapped here for dozens of winters. Ah. Don't worry, Lynch. Get you out. Takže mi osvobodíme tím zase skurvy. Well, the last squid thingy we saw was Diener, so... Oh boy. While I appreciate the attempt at humor, that little brother is truly awful wordplay. Embarrassing, really. Oh, well, can't all be winners. Okay. Takže oni, jestli to správně chápu, tak ty alfové ji tady mají, že jako třeba dodává energii nebo něco. My zase přijdeme, zase jdeme jenom kolem, pardon, a zase jim to si úplně zničíme. Paráda. Mimo toho, že jsi napomohl jejich kompletnímu vyvraždění, co by proti tobě mohli mít přesně. Hodná si umířologický režim. Jo, no. Jo. Tak jsem to zkusil. Třeba by to přeseklo tamhle ten kamen ještě. Too much na mě. Jasně. Takže odsaď by to teoreticky mohlo jít, že? Okay. Tak jo, bychom měli. Hačikop si poslání 1-2, pak Togo, Marley a já a český Gump, všechny krásné rodinné filmy. Marley a já u toho jsem brčel, ty vole, jak želva. No, to je v obsovi, ku podivu jsem brčel. Tak, takhle jsme chtěli. Yes. Looks like it can move now, but it still can't get out. Much of the hive matter is gone. We can free it from the surface now. Okay. Tady toho mám. Co to je? Tak. Proška to mluví jinak? Mluví furt stejně? Why did they trap it down here?
Tafkifers are known to burrow. I hesitate to place full blame on our Dark Elf friends. But it's trapped in their hive stuff. Hive matter doesn't belong to the Dark Elves, any more than the light belongs to the Light Elves. It's just another of Alfheim's natural resources. One the Elves have used since the time of their ancestors. And while the Light Elves seem keen to banish the Hive over on their side, the Dark Elves make effective use of it out here in the Barrens. So, by clearing out all of this Hive, are we hurting Dark Elves? You wish to leave the creature enslaved? No. Then let us free it. Ty vole, takže úplně doděláme prostě ty černý, teda temný, pardon, elfy. Teď jsem si tady mal naběh. Už nechciš další puzzle, prosím, jenom ať je to jenom tohle. Yes. Děkuju. Děkuju. Tady jsou speciální četající deska. Komponent na výrobu. Jo, to je na lepší štíty, čete. To je na lepší štíty, to já náhodou vím. Na ty pozice, co si vymysleli, si ty temný elfové, ty temný elfové zasloužej, jo, jo. Tak. Ježiš, tady zase nějaký mrtvej. Vidíte to? OK. Takže nemáme prozkoumaný vůbec všechno, to je velká hra, to zase, ty vole. To je na dlouho. Teda vůbec nelíbí. This is the spot. We can cut the half goof loose here. OK, a tamhle pak můžu taky dál zkoumat, hustý. No dobré. Tak jo, tak jdu na to. Musím zvědět, co to udělá. Ono přestane možná... Jo, přestane ta bouřka, aspoň tady se bude lépe orientovat. Doufám teda. No tak, kluku. To asi pamatujeme z jedničky. It flies? Of course it flies. It's a half goofer. Sounds much happier now. And hey, the storm's gone. Aye, perhaps we'll finally earn some goodwill from our Dark Elf friends after all. Look, Father. Thanks for bringing us out here, but you don't have to do this kind of stuff just to keep my mind off Ragnarok, you know? This was not a distraction. No? Then why are we really out here? Have you ever considered? He just wants to spend time with you, lad, while he still can. Really? We do not know what lies ahead, but if Ragnarok approaches, I wish to enjoy the time we have left. Mraz po zádech. I don't know what to say. Thank you for bringing us out here. I'm glad we did this. As am I. Čete, slyšeli jste to? Slyšeli jste to? Ty brďo. Takové vyznání na Kratose. Kratos je, ty vole, teď jak ve škole zlomený srdcí, ty vole. Ale ne. To musím do toho narazit sáněma, jo? Skvělý. Kdo to je a co udělal s Kratosem? Přesně, kde je? Kde je Kratos náš? Kam jste ho dali? All the realms get destroyed, including Asgard, and the version Groa kept secret, Asgard still falls. Wouldn't Odin have tried to prevent it either way? What difference did her lie really make? Enough. We will continue later. To je na mě docela složitý, teda se přiznám. Mám zkaženou celou hru, promiň, Metaliku. Já jsem nadšený. Co to je? Pokladu dokončena.
Supí zlato. A, já jsem něco našel, OK. Trpasičí ocel leštěný kov. Yes, pojď mi, please. Nestabilní drahokam toužící po smrti a destrukci. To zní skvěle. Dám si srandu, je to hezký, tak to jsem rád. Pojďme se podívat, jo. Nestabilní drahokam. Nepřátelé zabití runovým šípem explodují a způsobí střední poškození všem kolem sebe. To může být trochu problém, že to sundá i mě, ne? Hele, zkusíme, ale nevším na to chcípnu a pochopím, že se na to mám vysrat. Nice. To taky tady ta obří oliheň nebo co, tak to je taky normálně jako reálná ranej lore. Srdce před... Já jsem mít díky. Šajt. Stejně jako já, Meduza. Já se, jako jestli to je lore nějaký, protože že v Metalik se tady v tom vyzná, tak jenom jestli... Abych věděl. Jo, že mi to přijde taky takový úplně jako mimo. Tak Meduza, no, tak jenom jsem se spletl, ale jako jenom jestli to fakt takhle je. Já chcípnu na ty explodující svině. To je totiž prostě nejhorší. Ten stun je dokonalej. Fakt strašně pomáhá. Extrémně. Bombároš. By the way, dneska nezapomeňte, v 10 je teda ten giveaway další, jo? Modi si pro vás připravujou... připravujou quiz ohledně God of War. Osobně mám Meduzi rád, stejně jako střední management dokážou přežívat jen s velmi primitivním nervovým ústrojím. A žahat. Žahat nižší i vyšší management. Že? Souhlasno. Tak jo, tak tady jsme. To jsme vybili, ale proč?
To je otázka. Určitě něco je, určitě tady nějaký special tady. Ne, tudy jsme přišli, šajt. Tamhle nahoře už to vidím. Můj přijde special předmět nějaký. Tak to znamená, že se rozumíme, Izu. Tak, pojď mi. Poezie. So, which is your favorite of Gavassia's poems, brother? Why would I choose a favorite? Nějaký special věci? What? Viděli jste to, co já? To je čtyřková. A to je jenom obrana. Uhyb v poslední chvíli spustí přesun světa a dočasně zpomalí nepřátelé v okolí. To je celá cool, ale... To je škoda. Ale mohl bych to prodat, no. Jestli mi to k něčemu bude. Vypadá cool, ale... Je to kombička, jo. Jasně. Okay. Škoda. Ale to je cool předmět. Jenom nejdeme tímto směrem úplně, no. Ty jo, velká závislost na tom God of War, musím teda říct. Oh, I gotta remember to ask Tyr about his travels to the lands beyond the seas. You wish to travel the world? I don't know. Maybe. See new places. Find out more about... Jmenu té menuzi, nevím, zapomněl jsem. Chat možná bude vidět, si myslím. Děkuju Darce za vyzvednutí. Mé fotky z Twitchconu v Amsterdamu. Yes, ty vole. Jsme byli s Bejkem, s Týpečkem, s Kondem a tak dále. Tak to vždycky hlasá. Promiň, Darcio, promiň, no. Atreus, I've been considering your question about whether Groa's deception made a difference. Hold. We will finish later. Aj, to mě mrzí. Jsem... Kdybych věděl... Jasně. Tady. A ještě někde. Tamhle hore. Jasně. Takže já to musím sundat. Taku. Si furt pletu ty strany. Což je to problém. Ráda. Petu si hrozně furt ještě si strany na tu sekeru a na ty nože. Nezbyl si jeden ze tří rohů pro větší zuřivost, OK. Máme jeden ze tří pro zdraví a jeden ze tří pro rage. Kliknu na mapu. Tady jsme na rohu, ale můžeme furt zkoumat, jo? Takže... Tady jsme tu do podsvětí, teď já nevím, kde jsme teda byli. Tohle jsme prozkoumali. Tady jsem, takže prozkoumáme tohle. No, nebudu tím jezdit. A nebo jo. V jakém jsme to světě? Ve světě Alfu, Alfheimu. Ten se hodně mění, protože...
thought Enhryar were just spirits in Valhalla until Ragnarok comes. They were no spirits. Indeed, brother. Odin appears to have found a loophole. Activated his forces early as a standing army. Perhaps something he could only do without any honest Valkyries around to stand in his way. Takže vlastně my jsme tady minule, oni tady jakoby rovnováha mezi temnýma a světýma alfama, Ridgete, ale my jsme v prvním díle té nové trilogie. My se potřebovali dostat z bodu A do bodu B a zavazilo nám tam trošičku pár temných elfů. My jsme rozhodili celou tu rovnováhu a oni teď tady žijou vlastně už jenom jako fakt jako ve skrytu, v takových bunkrech vlastně. A světý elfové vlastně měli jako nadvládu, no. Tak bude bitka. Takže doufám, že jste připraveni, čete. Ne, ty vole. Vlastně letí sráčové. Já si musím na něj hlavně. Ne, ty bička. Zmetek. Ale už vím, jak na něj, čete. Už vím, jak na něj. Oproti tomu minulýmu další smrt. A to půjde. A když už tady díky nám nežije. Ano, ano, je to trošku ohrožený druh díky nám. No. Malounko. Který z nich je ten zmetek? Já nevím, to by se... Tak, to je on. Ty vole, mi to dobře dodžnul. Úplně na jedničku teda. Ne. Okej. Je dobrý, ty vole. Zmeťou. Vole. Takže to je ten je vpravo, takže já musím ty kameny použít ideálně na toho vpravo. Ten je problém. Co tady jsou? Fuck. Já se... Můžu skákat? Dovolí mi to ta hra? Nedovolí. V prdeli. Nenávidím je, čete. Uf.
Nevím, půjdu z druhé strany. To bude lepší, ne? Ty vole, nemám šanci. This is a fine mess. Já jsem se netrefil tím, chápu. Jo, netrefil, cool. Se resetnou, nebo ne? Ne. Jakoby to je úplně úplná píčovina, tohle to je úplná kravina. Strašně jsou tady výkyvy v náročnosti. Tady mám ty vole jednu chvilku, kde krájím jak blázen, a pak mám chvilku, kde ty vole je to úplně nesmysl. To tady není vůbec, jo? Čím můžu na něj házet? Aha, to zmizelo. Tak uskočil přesně v tu chvíli. To tady bylo? Už tady není. Aha. A proč? Proč to tu není? Jak vždycky zdrhne s tými speciálky. Vadí v pepově. Já nemám jak uhnout. On mi dá ránu a normálně mi to čete znehybní možnost takovýhle úskoku. Mačkám to a nic to nedělá. Úlet. Ach jo. Už to taková kokotina teď. To tady fakt není, to je prostě najednou chybí. Lucko, tucko, čau, čau. What? Go!
Budeš cheatovat ty. Nebudu cheatovat já, kámo. To nám nevyšlo. On to nic nedělá. Já ho nezranil, čete. On je nesmrtelný. I see. No, tak to nedám. To je jako... Ty vole. No, pojď. Co to je za sráče? Já. Fuck me. Nebude, čau čau. Adresa zásilkovny si zeptat, mail a číslo furt stejný, jako když jsem posílal posledně? Jo, jo, ty víš dokonce i číslo, ale na té adrese mám jenom mail záměrně. Takže jo. Co skoro měl, jako jsem to trošku očítoval, no. No, to budu takhle čítovat. Tak. Ježiš, to je tak super, jak ta hra poslouchá. Je tak parádní. Třeba tebe trpělivý, no, on jakoby je, to je strašný sráč. Ugh!
Ne. Zhebni ty kulo. Napiju se, Petrik se ne. Napiju se, děkuju. Jak to zatím baví? Škoda, že mám teď hodně věcí do té. Jseš asi jediný člověk, u kterého mě zajímá průchod. Fakt? Čím to je? Nevere. Hele jo. Baví mě to dost. Nesnáším tyhle ty zmetky. Je to tam velký disproporce v té challenge. Některý bossové jsou extrémně zábavní, dávají mi jako na kokos a baví mě. Některý mi dávají na kokos a serou mě, ale většinou to teda zpravidla bývá, že fakt potřebuji jenom prohlídnout ten pattern. Pak si to už užívám, tady bylo jakoby jednoduché, musel jsem čekat, až mu... prostě musel jsem na dlouho slowplayovat ten fight, co nejdýl to jde. story zatím dobrý. Málo dialogů, klasické, protože Kratos. Mění se trošičku, mění se dost vztah mezi nima. Hodně se do něj šlape. Jakoby takový dost zatím vkusný VKVčka. A to je asi všechno, co bych tomu řekl. No. Pár maličkostí mě tady jakoby vadí. Ale to jsou spíš jenom takový jako detaily. Co mě asi nejvíc vadí gameplayově je, že fokus se zapíná pravým zmáčnutím na tom PS5-kovém padu. A já když se otáčím, tak to občas vypínám a zapínám. Takže to mě trošku sere. Ten fokus asi budu muset, nevím jak udělat jinak. Nenapadá mě čím. Jestli to jde přebindovat, možná asi jo. Takže tak nějak asi no. Je to tím, že ostatní mě nezajímají? OK. VKVčka a žádná ordinace. Něco mezi VKVčkama a ordinací. Horn. Je Kratos pořád ještě od popela? Ne, není. No, jo, je. Jo, je, ty vole. Je. These rooms. Kratos přestane přehrávat nebo ho přeobsadíme. Tak, to máme taky vyčištěný. What's that? A diagram for a sword hilt. Perhaps you can show it to one of the dwarves. They'll know what to do with it. Nice, okay. Pardon. Já si myslím, že bohužel taky ta zbroj, která je. Ne, síla, o. To je do toho. A děkuji za spuštění, Vláďo. Vítám tě tady. Dovolený. To je do setu, no, ale já tenhle set bohužel asi jako nechci. Bych v něm asi lepčejší, ale nevím. Já to moc na obranu nechci hrát, na úhyby. Vidíte, jak to u mě dopadá, že jo? Tak, tamhle ještě světlo. Já myslím, že tak máme hotovo, ne? Tady jako vypadá... What is it, Mimir? That's nothing, brother. Just... have those moments where you wish you could... go back. Rewrite your own past. Make different decisions. Journeying through time is more trouble than it's worth. Ah, fair point. You're speaking metaphorically, right? No. Of course you're not. Když jsi měl naposledy čaj, dám si. Děkuju moc, Darcy, s tebe hodně. Jak myslíte? Víš, že s tím tohle dám si čaj. Tak. Jak na to. Jo, to ještě tady, a okej. Okay. Vole, to bude těžký hod.
Málo prokrastinuješ, Lutrodiusy, to tak, no. OK, tak ne, ještě. To je blbost, ne, co tady dělám, že jo? To je z druhé strany, jasně. Snad teda. Vždycky na to dotěžu těžší možností. Tak, pojďme. Hodin je hrozně moc, Ultradiusy. When it comes to subverting prophecy, knowledge is power. Without the full picture and context, the finer details can lead you to tragically incorrect interpretation. Back in my homeland, I was privy to the operations of a certain coven of Heathwitches who were keen on destabilizing the government. Let this wait. Stay alert. Ano. Jenom kolik je hodin? Nemáš na mobilu? Já jsem se ho nazval. 15.59. Čtyři. Tak pa, pa. Děkuju. Ne, umírám furt, ale jde mi to. Jsem tam. Čau, čau. Jak se k tobě dostávají ty mají lidi? Mají klíče. Darcio, to je to tajemství. Mají klíče, abych nemusel furt chodit ven. A to je normálně proto, protože... Boy. Every living thing has a soul. And every soul has four parts. Form, mind, direction and luck. Direction steers the souls of giants, dwarves, elves and animals toward the lake of souls in Alfheim. Where all the parts may be absorbed back into Alfheim's great light. So that's where Fenrir is? The Lake of Souls? So long as his soul still has a direction, aye. It's well on its way. Okay. Another broken nah. Mačkám blbě ten štít, podle mě. Blbě ten štít. Stará známá, přesně, to je naše kámoška. To už jsme si pokecali. Jo, okej. What? Jak to dělá? Je jich moc, to nemám šanci. No, takhle vybuchuje, OK. Těch je. Nenávistná je v pohodě, ale nenávistná další ty vole, kolik, 4-5 vedle ní? To je trošku problém, no zkusíme díky. Zkusíme rozhodně díky. Čaj, jo, vidíš. Je, poslední pokus. Go!
Totálně bez šance. Totální další nesmysl. Takže aby to byla challenge, tak tam dáme. To mačkám. A sere to na mě. Škoda, ten rage by byl dobrý. Jakože bych je polil čajem. Je to tak, jakože bych je polil čajem. Co mám s kravatou? Nefunguje mi Ultra Deusy? Mělo by fungovat? Mělo by fungovat. Snad teda. Dobré, dám si čaj, protože mě trošku začíná bolet krk. A vrátíme se zpátky, zkusíme dát tady tu, jakže se jmenuje? Stará známá nějaká, nevím co. Jo. Takže čaj a uvidíme. Chargování na hovno, na začátku je dobrý, na otevírák, Darcio. To máš pravdu. Pak to trvá čas a to nedávám. Nenávistná. Takže tak. Dáme vybírajback scénu pro velký úspěch. Můžete zase malovat na kravatu. A ono vás to potom za chvilku omrzí, já vám dám nějaké nové barvy. A vydržte mi chviličku a Dungeon Mustard, vítám tě tady. Jdu jenom na chviličku si uvařit čaj, hned jsem zpátky. Tak doufám, že mi tady vydrží.
Tohle je docela strašidelné, co jste udělali, čete. Ale hrozně mě baví, jak to vás baví, jak jste kreativní. Já vás to nechám dodělat. To je souboj než kreativita. Aha. Jakože se tam hodně překřikujete, jo? Tak oni možná nefungují cooldowny. Každý to tlačítko, třeba White 0, jakoby 06, by měl mít minutový cooldown. Každý ten příkaz. To znamená, kdyby někdo z vás dal Red 06 a pak by někdo chtěl dát zase bílej, tak by to nemělo jít tak rychle. Nemá? A vyhovuje vám to takhle, nebo to mám nechat udělat? Eštuli, ahojky. Nevadí to? OK. Fajne. To takhle necháme. Je to perfektní hračka, nechal bych to. Bitka je fajn. OK. Kličete. OK. Kapitán Megatron se rozhodl, že vám to rozprcá celý. Výhoda VIP je, že není slow mod. To je pravda. VIPčka to můžou jako kreslit nejvíc. Což mi přijde vlastně, že to taky vzniklo omylem. Ale přijde mi, že to je vlastně funkční, že to je další vlastně dárek VIPčkům. Že mají větší vládu a při betlu o design kravaty. Což mi přijde fajné. A omínám Red a White. Další barvy. Teď tuním teprve. Další barvy by měly být. Čekat, proč tady bílej back? Dobrý. Další barvy jsou na řadě modrá, žlutá. Ono je to totiž strašně moc jako příkazů a návazných jako věcí, který já musím vždycky uvést nějak do provozu. Ve skutečnosti je to potom velice jako otrocká ta ošklivá věc na P. Kdybych to někomu vysvětlil, tak to tady dokáže dělat úplně jako kdokoliv, jako cvičená veverka. Ale je to prostě složitý na to, že to potřebuje hodně času a pak je to vlastně jako repetitivní, jak svině. Snad někdy bude Ultradiusy. Moc bych rád udělal radost, ale zatím máme teda žlutou a modrou, to je vlastně už skoro hotový. To je tak na 20 minut a mám to ready. Už zbývá jenom vlastně ty příkazy. Zelená a další, jako třeba fialová, tak můžete klidně dávat jako podněty, jaký barvy chcete dál, ale to bude až někdy bude jako více do času. Jaký základní programování? Ne, klidně to na mě hoď, pokud pochopím, co pochopím. To bohužel Ultradiusy se musí dělat jako tady u mě, na kompu. To nejde udělat vlastně jako jinde, no. Ale děkuju, jsi hodný. Říkám, na to si, on, vlastně je to docela uklidňující. Když si k tomu pustím nějakého jiného streamera, tak většinou toho poslouchám a když třeba, já nevím, chci chvíličku prokrastinovat, nic nedělat, a neopravovat scénáře nebo něco takového, tak si jedu tohle z toho svoje. No. A je to vlastně fajné. Tak, mám nějaký čajček s medem, uvidíme, co to se mnou udělá. Tak to nic, mám to přes 1500 kilometrů. No, to radši asi nejezdí, hele. Jako chviličku jsem si říkal, že možná by ses mohl pušnout, ale... A nebo, jak píše Izu, to už abys vyjel. Jestli to chceš mít nějak rozumně hotové. Dobrý den, Diego Vaskézy. Moc krát děkuju za 4měsíční resap. Citron nemám tady, Darcio, ale jsi hodný, že se mi takhle staráš. Děkuju moc, Diego. Díky. Vítám tě tady u God of War. Dneska druhý den. Jedu mnohem díl než normálně, jako co je běžný tady u mě. Dlouho to neudržím, tohleto arcade busovský tempo, i když Bejk už je teď taky úplně tyjo. Úplně frajer, tak nevím, čí tempo. Patrik Turový tempo. To zase máme tu hashtag pomluvy, že? No nic. Ale ještě možná zejtřek a potom to pojedu vždycky jenom klasicky úterý. Mičmonde, čau, vítám tě tady taktéž. Klasicky úterý za odměnu a střídal bych to se Zaklínačem trojkou a snad nějak tyhle ty dvě hry po nějaké delší době dotáhneme do zdárného konce. Doufám aspoň trochu.
Předpokládám, že nemusí sedět na místě, existuje něco jako zdalný. Existuje, ale to asi nevím, jestli si chci někoho pustit. Ultradiusu se neznám osobně. Tím nemyslím Ultradiusu, že bys byl určitě zlý a určitě bys mi tady všechno zničil, ale to si fakt pustím málo koho. Tak jsem bohužel přijat do P, mini lamičko. OK, tak to je dobrý, ne? Hele, tak takhle. Ty vole, Izu, tohle je tak dár humor, jakože já ho nemůžu ani říct nahlas. Já budu dělat, že jsem ho neviděl. Takovýhle humor si o sobě může dělat jenom Páťa. Do dvou dokonce, ty vole. OK, OK. Tak to je pěkný. Dneska máme giveaway, nevre. Ještě jeden, měli jsme včera jeden. Ale ten už je za námi. Dneska máme giveaway o další hru God of War. Funguje to tak, prosím pěkně, že v 10 večer tady budeme mít takovej quiz, anketku a ten, kdo to vyhraje z vás, tak ten dostane druhou hru. Tak to je dobrý, ne? Nemůžeš se flákat, když nemáš P přece. Hehe, přesně tak, no. Přesně tak. Jdeme zpátky do hry. Jdeme zpátky do hry a já tady jdu teda bojovat s těmi potvorama. Vítám tady i Stokorcový les. Pokud máte rádi Magic the Gathering, určitě se podívejte, prosím, tímto směrem. Je to málo nahlas. Tak to jsem nechytnul. Ani jeden ten útok, tak to se stane. Co jsem to tam? Jako nabitá, jo? Jo, a bouchne, jasně. Už tomu rozumím. Fuck. Čekajte, já si to dám víc na hlas. Na to zvyklej. Mě to vyhazuje z konceptu. To je na hovno, ve 22 budu sedět u kompa a hrát, to máš blbý, no. Máš to těžký, určitě nevede. No to fakt funguje. No, dobře mi to odrazil. Si základní věci. Takhle se hází sekera. Výborně. Výborně. Já to nedám, ty vole. Děkuji Bohu. To je bolest, to je bolest.
Zase pauza na čaj prospěla. Hele, jako je pravda, to bylo klousek svině, je pravda, že pauza na čaj funguje, jo? Prchavé vzpomínky na plamene, OK. Father, do you ever wonder if you're doing the right thing? No. Tak já mám čaj, vůbec nevím. OK. Taky nevím co, je to hnusný. Ale je tam med. A je to nějaká blinka, takže mám pocit, že to určitě musí pomáhat, mini lamičko.